Tohle je náš nový kávovar, Cafesimo Cibo Hot Red. Kávovar má 5 čudlíků. Zapínání, vypínání, velká káva, střední káva, malá káva a pára. Pára tryská vodu, to je tryska. Z návodu si otočí tak kolečko, jak chcete páru dělat. Nedoporučuju tento kalíšek, ten je moc malý. Doporučuju Spartu Praha hrníček ole. Teď vám ukážu, jak se dělá káva. Musíte si hlídat, jestli máte vodu. Tato kontrolka vám ukazuje, jestli máte vodu. Tak já vám to ukážu. Tak a měla by začít blikat. A bliká. Vidíte? To znamená, že nemám vodu, protože jsem to vytáhla teďka. Teď ji tam zase dám. Kontrolka už nebliká. Teď zda musíme počkat. No, už to, než se kávovar zapne. On se musí celý nahřát. Vyberete si z kapslí, jakou chcete kapsli. No, z kapslí, jakou chcete kapsli. Takže to bude tato. Dáte to tam, do týhletý, která se vytahuje zde odsud. Vložíte. Sundáte dolů tohle, když děláte malý espresso. To bude tohle. Vložíte tam kapsly. Takhle to tam, tohle stříbrní dáte dolů. Pořádně to až na doraz. A teď jsme měli malou, tuhle tu černou. Takže to znamená, že jsme měli toto. Takže zmáčkneme tenhle čudlík. A kafe už jede. Tak to je malý kafíčko. A už to píplo. Kafe kapsly vyndáme. Vyhodíme ji jenom do zeleného koše. Tady. Hodíte tam kapsly. Zavřete koš. A všechno vrátíte, jak to bylo. Vyndáte si malý kapučíno. Nebo preso malý. Vypnete. Kávovar se do 6 minut by se měl vypnout sám. Takže tento kdo by si přál kávovar, jistě doporučuji tento. Kafe si uděláte pomocí cukru mlíka a mlíko vyndáme. V lednici. Tak. Mlíko vyndáme. Tak. Otevřeme mlíko. A nalijeme. Na mlýho prsíčka. Moment. Ano. Takže. Pak si kafíčko dochutíte cukrem. Tak. Moment. Dáte si lžičku na cukr. Cukr si tam dáte. Tak. Cukr zamícháte. Takhle. Jestli pokápete, nevadí. Já to píšu. Tak.
pak si jednoduše na kafíčku pochutnáte. Pak si jednoduše na kafičku pochutnáte.